Čo to je tady Michal, vítám vás u 180. dílu mojej nekonečné série a v tomto díle, jak jste možná poznali z názvu, tak budeme, jestli se to spojíte, tak zhruba před 2 měsíci jsme nejkrát byli v tom nedru na tom průzkumu a dostali jsme se celkem daleko, pak jsme si tam postavili portál a já jsem se rozhodl, že dneska tam budu, tak jo. A zkusím se dostat až sem, no ne až sem, ale zkusím se dostat k tomu portálu, co vede jakoby, co má u těch spikes. Ano, tam teď zase vrátím se, jestli prostě zkusím projít ten úsek, co je mezi tím. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme sobotu, 13. května, půl druhý odpoledne, tak stopky běží a jak vidíte, tak mám shadery, jmenují se, když vám to ukážu, tak jmenují se takto, tady ty mám stažený, teďka mám teda tady ty SFLP shader slide a no, dával jsem o tom i screen na Facebook, psal jsem o tom, takže jsem se rozhodl, že budu hrát se shaderama, protože jsem zjistil, že již Minecraft nemáte na full screen, ale máte ho jenom v okně, takže máte asi 3x více FPS, což mě umožňuje teďka teda hrát s těma shaderama. Tak jo, čili já se budu vyspat a budu tak jako přes ten nether portál, co jsme tam tenkrát postavili, takže ale dám se na polk, že už si přesně nepamatuju, kde je. Takže jinak, víte, už jsem teďka jsem se malinko připravoval, jinak trošku jsme hráli na té naší základní lese za kamerou a to si ukážeme v příští díl, až tam zase budu. To už zase v tom bude pokračovat, jsem jenom tady to chtěl mít už splněný tady to, ten průzkum, tak jo. No. Čili doufám, že mě vzniknou potom nějaký pěkný screenshoty, až budu. Říkám, teďka teda i potom se Zekerem nebo s Venim budu hrát se shaderama. Tak jo, či já si můžu jít do toho nedru, takže jídlo mám, perly mám, loďku mám, truhlu mám, krafták mám, postel mám, kdyby jsem náhodou potřeboval, tak jo, takže jdeme do toho nedru. No. Jo, jsme tu. A já vím, že jsem tenkrát šel tady tu hlavní cesta, mám to jako taková hlavní cesta, když se pátek, jak tady toho je nejvíc, tak. A že jsem šel právě tady tu, tak jo, či já to střihnu. Pravděpodobně se portnu k tomu portálu, co jsme tam postavili a ozvu se, že budu u něj, tak jo. Čili za momentík jsem tu. Tak jo, jsem tu, mám tady na papíře napsaný souřadnice, takže se tam můžeme dát asi port, takže P, korona, jak to tady je, 44, 63, 57 a 295, aby jsem se objevil přímo u portálu. Tak jdeme na to. Jo? Jsem tu. A matně se to tady aj vybavuju. Jo, tady jsou ty netrpevnosti. Ale dáme to vypadá hodně dobře, ty skeletony tam. No nic, tak jdeme do portálu. Třeba ještě jednou oddám ty stopky, tak stopky odmluveny. No, a jsme tu. A já teďka potřebuju na na X 6800 a Z 100, což je tam tím směrem. Přes tu poušť. 6800 a 104. Jo. 100, no. 100, 104, to je jedno. Musím říct, že tady to vypadá hodně dobře, že si to hnedka vyscreenuju. Tak. No, čili tam je náš cíl teďka. Tak, čili já tam asi vyrazím, no. Nemusím se asi díl zdržovat, můžu vyrazit. Takže nás čeká nějakých 29 000 bloků. Zetko další dva, takže nějakých 31 000 bloků lidí nás čeká teďka. A jenom kolik mám net distance? Na 8. Jo, testoval jsem si ty shadery, testoval jsem si to taky pro mě nejlepší nastavení. A no, pojedu takhle. Tak, tam je koukám studna nalevo. Na tom kopci, ale mě by mě tak zajímalo, jo. Kolik to dneska najdu. Že máme jednu studnu, tam je savana přede mnou se otevírá. O, drsný kopec se tam před mnou generuje. A tady to vypadá, že nic jako není. Nějaká vesnice nebo to. Že můžu zkusit vyjít tady na ten kopec, ale pochybuji, že tady něco uvidím.
Jo, co to je? Tak. A já jsem si nevzal bloky. Takže když někam zahučím, tak se budu horko těžko dostávat nahoru. Ne, já tady nic nevidím. Kromě tamhle ty jedné studny teda. No, ale napište, jak se mi ty shadery... Napište mi už tak, jak se vám ty shadery líbí, mně se líbí hodně. Já s tím nemám problém hrát. Celkově. Vůbec. Že říkám, napište mi, jak se vám líbí. Nebo jestli mě třeba pro mě máte nějaké doporučení. Tak klidně taky se stáhnu, jestli máte nějaký, který se vám zalíbili. Chtěli byste, aby se s nima hrál, tak neváhejte se napsat. Pod tohle video nebo pod jakýkoliv video. To je celkem jedno. Tak, takže se opouštíme savanu a máme tady další poušť. Takže já si myslím, že ho poušť dneska nouze nebude. Co to tam vzadu je, Jostrom? Keskyně nějaká, tady další kopec. A jde docela zkusil se vlíst nahoru na ten kopec a podívat, rozhlídnout se po okolí, počkejte. Se nějak nám klesla X-ko, takže to se ani nezajdeme moc. Tak. A jim, že já nemám ty bloky dost říkat, se bude teďka hodně, hodně těžko dostávat. Na bloky jsem zapomněl, no abych se přiznal. Všechno ostatní jsem si vzal, ale bloky ne. Já se nahoru asi nedostanu. Tak. No. Káš, je tady něco, co mě zajímalo. Tady nic. A co tady na té straně? Musím to ještě načít, ale tam jsou koukám asi planiny, to tak vypadá. A tady... Tež nic není, tam je vzadu savana. Ach, nic tady není, no, škoda. Jo. No, slunce nám asi za chvilku bude zapadat, to tak vypadá. A to nám moc nevadí, protože jestli to je děje na začátku, tak s těma šejdama se dá hrát i v noci. Jo, planiny. Klasický paní, tamhle koukám les. Jo, dub, správně, jsme po souřadní těch chceme, rád bych šel na druhou stranu. Jak tady ten díl se vám můžete připravit, že bude trošku delší, takže klidně si to teďka pauzněte, dojděte si pro něco dobrého k jídlu a k pití, protože dneska tady, teďka tady asi chvilku jako strávíme. A jak možná jít na to Zetko, na to Zetko 100. A pak bych šel jenom po Xku rovně. To asi bude nejjednodušší. No nic, tady je ten les, tady koukám, hoří něco, láva. A, je to ještě celkem drsný, ještě život, co odejdu. Ještě život, ať odejdu. Já původně jsem teďka odpoledne mě nehrál se Zekirem a bohužel mu tam přišla nějaká návštěva, tak... Ale... jsme hrát nemohli, ale tak jsem si řekl, že si dám nekonečnou sérii, protože venku prší, takže jít se ven stejně nedá. Čeho je dokonce má bouřka, tak jsem si samozřejmě byl natočit. To video vydám pravděpodobně asi zítra, že v neděli. Tak jo. No, další poušť. To pak je tady další poušť. Ach jo. To jsou velký souřadnice tohleto. No. Uvidíme, jak to bude vypadat časově. Tamhle to vypadá, že je přede mnou moře. Jo, moře. To je něco. Já tady nic nevidím, ty jo. Dostaneme se tamhle ten ostrůvek a asi budu muset využít loďku. Takže... Ach. Moře, takže kde on ty bude tady a jedem. Já tady to vypadá taky mrtě dobře. No a vyrážíme.
To teďka je teda tady tím směrem, takže já bych měl nějak teďka tady tím směrem, nějakých těch ještě 9 bloků a pak bych jel prostě jenom rovně a to podle mě potom nějak doleva. Co napoje to tam tím směrem, je potom Mexiko. A? Savana? Jo, savana. Další savana. Ale ne, to jsem nechtěl. O, tady to vypadá mrtě dobře. No, taková tyrkysová. Jo, když to je tam vesnice, no to je strom. Ale bylo to trošku jak tam ještě toho kostela. To bylo ještě takový našedlý od té mlhy. Zombík? Tady někde zombík? Zkusíme to nějak proběhnout. A uvidíme. Fakt tady nikde nic není v okolí. Já jsem čekal, že by třeba narazil na vesnici touhle dobu a ono ještě furt nic. Ještě furt jsme tam rádo nenarazili. No co, ale to jich zetko za chvilku budeme mít a pak už jenom to jisko. A ten strom tam nahoře na tom, to je dobrý. Tak. Teď co? Kde mám ty perly tady? Já se přece jenom podívám nahoru trošku víc. Díváme se trošku z větší perspektivy. Mě říkají, že tady fakt nic nebude nikde v okolí. O, a tady to vypadá mrtě dobře. O, tady to je pěkný. Zase zapadá slunce. Tady je poušť. Je to savana, tam je koukám další poušť. Tady jsou samý pouště a savany. Já to vypadá hodně hustě. Ještě takhle, když jsem načetl ty kopce, tak. Má to mrtě dobře. A já se tady si rovnou vyspím. Stav. Dobře to vypadá. Máme poušť. Kud se nepletu. Jo, poušť. No. A co mi dá moc velký damage. Tak to trošku obchčím. Koukejte, hop. A jenom poušť lidička. Místo třeba tří. Místo tří jenom půl. Co si myslím, že je celkem výhodný. Tak. Zvlášť, že to můžeme takhle rychle doplnit. Hop. Tam se myslím, že něco sebral, jo, tady to nechci. Tak. No. No, se zase teďka rozpršelo. No. Nezávidím tomu, kdo teďka musí být venku. Vůbec mu nezávidím. No. Zetku už máme 300, že? To už bychom tak chvilku tam měli bejt, pojď mi to někde bude tam za tou vodou, si myslím ta stovka. A pak už jenom potom x-ku. Už jenom x-ko. Je to nepříjemný. No víte co, tady je voda. Co se mi moc nechci, takže já už to vezmu tu dima. Takhle. Já už to vezmu tady a... No, moc si nepomůžu. Ale jo, tady to přepávám. Kde mám tu vodu tady? Tak. Tamhle, tam je co, použ zase. A tamhle jsou planiny, koukám, tak si můžu vybrat. Já jich asi šel po těch planinách, po poušti už jsme šli. Po planinách jenom chvíli, tak já půjdu do toho, do těch planin. Tak. Pojď ku sebou, určitě se vám ještě bude hodit. Tak. Já půjdem tady tudy takhle.
Přece jenom to x 100. No, x, z 100. X jdeme na 6, na 7000. Což bude ještě sranda. Jsme měli zhruba. No a to zetko nemusí být úplně přesný, já tam potom uvidím těch 50 bloků ode mě. Řeknu, no. Ale prostě aby se neměl zetko někde kolem třeba 1000, to ne. To už by bylo moc, ale plus minus to 200 bloků stačí. Odchylka. Ale někdy ty souřadice musí být přesný. Na své no. Odhadem. Prostě jak jsem si na té mapě najel myší, tam tak. Tam to mám. Ale chrám. Se budu podívat. Takže, našli jsme chrám. Tu máme druhou věc, co jsme už dneska našli. Je. A já jsem je tady viděl. Bacha, oni můžou být vlastně i tady, co? No, ale protože to je takhle divně zbarvený. Tak, bezpečno. Torč. Dobré. Emeraldy si vezmu. Nic. Nic. A protože tady to nejde otevřít, jo. Nic. Takže akorát emeraldy. Takže. Hop. Hop, a tohle hop. A teďka jak ven, kdy? Když má na té vysoko. A co, aspoň si tady nakopuji nějaký bloky, tak. Který zase vyhodím. No tak. Máme emeraldy aspoň. Takže počká, že tady tudy? Jo. Ale chce doprava. A rovně. Tak. Takže to jsme tady našli chrám, či já se ještě třeba jako můžu vyskrýnovat, no. Tak, dobré. Oh. A vesnice, paráda. Budu mít kovárnu, a tam jsou koukám planiny. A les. Takže. Tak. A už se mám podívat. Dvakrát pro kovárnu, pro nic jiného. Tam je další savana, koukám vzadu hnedka. Jo, mají kovárnu. Paráda, pojď sem. Tak co tu máš, chlapče? Můžu vzít a tady tak všechno. Takže hop. A tady. Ne, teď ti tady nenechám, jsou moje. Moje. Zajímavá vesnice, pěkná, pěkná. Já si to možná vyskrinuji i takhle, hop. Pak ty skrýny třeba pošlu za Kirovi. On je taky posílá skrýny, co hotí se šejdrama, tak. Proč bych nemohl já jemu. Tam je zase nějaká plošina přede mnou. No. Oh, kolik jsou řadnice? 34, no. No je to sranda, ty kráso. Sranda to bude. Pravděpodobně to asi tady v tom díle nestínu, až budeme jich příští. Kráva. Vína. A moc jsem se nepomohl. Ale jo, pomoh. Tak, a teď už to dám. Hop, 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 tak. Teda. Nechápu, proč jsem s těma šejdrama nemohl hrát už dřív. Kdo mám ty perly? Tady. Tak jo. A můžeme zase pokračovat. Ještě nějakých, no.
Hodně bloků, hodně tisíc bloků. To je jasný, že to dneska nestihnu. To díla. Hop. To asi přehodím, co? Lol. Tak to docela dobře přehodil. Ale Flower Forest před náma. No to není Flower Forest. Je to Flower Forest. A já bych klidně šel tady po těch planinách takhle. Se na toho Flower Forestu nic zajímavého nebude, když na planinách může být další vesnice. A tam něco. Tam je další savana a poušť. A savana. A savana i před náma. Ne, to nic, to je les. Tak. Ono něco tam taky je. Flower Forest, to je nějaký divný ten Flower Forest. Ne, to je strom. To vypadá hrozně dobře, já zase koukám, byl za chvilku noc, už se blíží slunce k obzoru, takže... Takže tak. Tady koukám další Flower Forest, jo. To je nějaký jeden velký, nebo... Je tady nějak moc u sebe. Těsný blízkosti, hodně těsný blízkosti, ty jo. No, to je jedno. A před náma je bažina. A jsme v ní. A ještě ta savana. Prasata, to nepotřebuju. Jídlo mám zatím. Původně jsem si myslel, že bych tady to třeba streamoval, ale nakonec jsem se rozhodl, že ne. Tak, hop. Tak, a zhůru na širý moře. Který netrvá moc dlouho, kdy tam zase pokračuje ta bažina. A já tady to vypadám tě dobře, to taky vyskrýmuju. Tak. Co teďka začátku půl hodně fotí, než si zvyknu na to. Když se na ty šedry trošku zvyknu, tak se teďka budu začátku hodně fotit. Takže taky se může připravit na velkou dávku fotek, co mu budu posílat. Já bych zkusil to. Co dát už tu bažinu zase na sebou. A tady asi vystoupím. Tak. Moc si vezmu. Tohle vyhodím. A jdu. A tady se asi rovnou vyspím. Tak. Jde to, paráda. A screeny. No jako kolikrát jsem přišel, ale takhle. Jak jsem se zbudil, jsem byl trošku zmatený. A dobré už. Už jsem se zorientoval. Co to spadlo? Jabko. Pak si s ním. Nebo můžu s ní srovnou teoreticky. Je zase celkem škoda vyhazovat, tak. Ani ho spotřebujeme. Hele, čarotka před náma. Já si stejně beru loď. No, ne, nebudu to plavat. Tohle je rychlejší, hop. Tak. Je před náma je Baba Jaga. A je tam Baba Jaga, ale i tam, pod vodu. Nosatou. Tak. Hop. Jo. Jo, to je tady. Tam je ten nový pet. Sakra, tady potom se tak hrozně blbě běhá. Voda, pevnina, prostě se to střídá po bloku, no tak.
Kdo potom má furt takhle skákat? No, ale je to krásné, si myslím. Že... No, zvládám, je to mě líbit, no. Ten díl je takový trošku testovací na ty shadery, jak to pojede a jak to bude vypadat celkově, takže protože on nechtěl dělat nic závratného, ale jenom takhle, že prostě jdeme a užívám si krajiny. Ok, nevypadá špatně, ale nebudu všechno sklínovat, nebo mě zekina si přerazí. Tak. Právě mám loď. Ukazuje se mi ta loď ještě bude hodit, no. Taky že jo. Kácet strom, dělám další. Krafták, no krafták vlastně mám, ale loď další dělat, no. Ale před náma Rufford Forest. Co bychom zkusit najít ten nový 1.11 dungeon. Víš, já už teda jeden nalezený mám, ale... Co se zkusit? Schválně. Já si myslím, že za pokus to stojí, ne? Sakra. No dobře, spadli jsme úplně dolů. Je, pedla zmizela, tak už nezmizela. To trošku asi puk. Ale to vypadá, že ta pevnost nebude. Já no, zkusím se dostat tamhle. Paráda. No, dobře. Tak, paniny. Rufford Forest, který možná dozadu pokračuje. Tam to je co? Je to je mrak. Možná se tam nějaká vysoká hora. Dáme jsou hory. Tam nějak divně ta houba vygenerovaná, hele. Dobře, už jsem načetla dobře. Tak já jdu do planin. Rufford Forest nechám. Nad tím. Čeká, ten dungeon už mám, mám ho i prozkoumaný, je to video někde z listopadu, takže... Když jste to viděli, tak prozkoumám Woodland Mansion. Pojďte se do listopadového dílu. Teď nevím, jaký to měl číslo, myslím, že nějak kolem 120. Nevím teďka přesně. Ale ne, 120 to je málo, to ne, to bylo tak 150. Nevím. Říkám, má to i v názvu. Woodland Mansion se ten díl jmenuje, takže tak se již tak pojďte, kdo chce vidět, jak to prozkoumávám. A díl předtím, jak to hledám, a máme tajga vesnici. Já si tady někdo odsaď vyfotím zase. Třeba odsaď z toho stromu. Když se já dostanu. A hop, a ti se pále, jestli mají kovárnu. Máte kovárnu, chlapci? Tak. Tohle je knihovna, to nic. Já nevím, mě přijde, že kovárnu nemají. Každý si vylezu na střechu. Tady není nikde, tam není. Tady není, ty oni nemají kovárnu. What the fuck? Ještě to může pát tady na tu stranu. Ne, fakt ne. Fakt tu kovárnu nemají. No nic, tak jdeme dál. Není důvod se tady nějak zdržovat. Ještě nás toho čeká hodně, hodně bloku. Sklínoval jsem si. 14, 10, 14, 11 je sklínoval. Koukám asi nějaký book, kitky. No, to možná nemusel házet peru, no to je jedno. A dojím se. Jídlo, tak. A mělo by to být obráceně, tak? A tak. Druhou se mi tady už asi nepodaří najít, co? Druhou tajga vesnici. Je to jako máme tam dvě vesnice, už jsme našli. Spoustu, spoustu toho dalšího podle mě ještě najdeme, že tam bývá 30 tisíc. No to ne. 31 minus 7 je...
O, dobré. Je, puk, puk. Jsem se na chvilku myslel, že mi spadlo Minecraft, ale dobré. Tak tady pok... Ne, to není tak teďka tady končí, tady už. Kdy ta vesnice ho teď byla vidět, ale to asi nebude co, není škoda. Nebo není? Ne, to je. No, teďky máš další screeny. No. Natočíme 30 minut a že jsme se nikam nedostali. A uvidíme, jak to pojede. Na 50 se ptám, na jakých souradicích budeme a podle toho se rozhodnu. Když jsme třeba byli na 17, tak to už dojdu, ale když budeme přes 20, no tak tam na dvě části. 14 teď a 14 v dalším díle. Tak. Hop. No. Hory, já je to docela rád našel takový ty lamy. Ještě jsem ji nikdy neviděl naživo. No tady to vypadá, že asi nejsou, co? Ne, jsou krávy, tady jsou všechny krávy, ale lamy nikde. Co tam? Planiny? Les? Musíme jít tam. Ano, podívám se tady z toho kopce. Vlezu se nahoru a podívám se, co tam je. Nebo není. Podle toho se rozhodnu. A jo, tady to je, takhle. Tak já se vyskrínuju. Už mám jsem přepísk. Uf. Díky bohu za Feather Falling. A zase mi tam pohraje hudba. Ne, to se mi jenom zdálo. No a musím říct, že tenhle pohled vypadá mrtě dobře. Pak se taky musím rozhodnout, jakou udělám miniaturu. Tohle. Z těch screenshotů si něco budu muset vybrat ještě. To bude hodně těžké vybírání pro mě. Já nerad vybírám. Přijde mi, že to neumím moc dobře. Co, tady to je pěkný, tyjo. Tady bych se klidně představoval, že bych se spawnul hory kolem. Lol, tady to je drsný. Škoda, že nejde fotit panorama. A můžu vyfotit třeba takhle, nějak. Hop. Hop. Každý by udělal panorama, že bych udělal odtud, takhle bych to vyfotil. Až potud třeba. Nebo dáme pod ten les. Tady bylo celkem pěkný, tyjo. A to jde jako náhledák. Ježiš, to bylo pěkný. Kdyby někdo věděl, jak fotit panorama, neváhejte napsat. Častokrát by se mi to hodilo a zapadá nám slunce. Stmívá se. A za chvilku se objeví měsíc někde. Tady máme další tajgu. Takže já zkusil bych tady nahoru na ten kopec, rozhlídnout se, vyspat se. A znovu se rozhlídnout, jestli tady náhodou nebude další tajga vesnice. Tak. Hop. To mě odpadnou. Jo. Jak to bylo růžový, viděli jste to. Mega tajga, ano. Hej, tak. Dělej, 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 to chci stihnout, to stihnu, to stihnu. A je stihnu to. A tady si udělám i takhle sk. Tak lidi, já mám asi náhleďák. Stihnul jsem to, to jsem rád a mám náhleďák. Mám náhleďák, to je ta megatejka. Lol. Tak. Tady. Dobré nahoďák z toho Megatajgu, ještě takhle přes nějakou jdu si vyskýnuju. Jdem do Megatajky, já tam jdu.
Já nebo doma, pak se vrátím. Na ty souřadnice a teďka jdu do Megatajky. Tak tu jsem tam nepočítal, že dneska najdu, víš. No přece jenom jsme fakt dost daleko, takže... Proč by tady nemohla být? Jaká teba já miluju. Bych jenom chtěl něco zkusit, počkejte. Shots, video settings, shaders, options. A teď to asi uhodnili to, co? Ukáž. Ale 20, nelituju. Šel to je takový lagnutý trošku ty tohle. To je to, jak kdyby se to spíš lagovalo. To ne, to vypnu, to vypadá i bez toho teda. Oh, dan. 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 Tak. To teda vypadá i bez toho. Ovce. Tady někde skáče. Jo, vypadá to mnohem líp bez toho, aspoň teda podle mýho. S tím máváním těch listů, to bylo jak kdyby ty listy byly zalagovaný. No. Hop. Tak. Dobře. Tak. Momentík, já jsem ještě něco mrknul. Jo, dobré. Tak jo. No. Ještě jsme tam hodně odbočili, jsme na minus 60, ty kráso. Potom budu se trošku, tak já už to trošku stáhnu doleva. Když jsem mega tajza, ale bylo by to dobře, by se tady to degenerovali vesnice, ty kráso. Třeba tady má vesnice na pozadí těch velký, na pozadí ty velký stromy, je to byla krása. Byla hodně velká krása, ty krása. Aha, tady to asi končí, co? Jo, tady už je tady gáta, ale koukám vzadu už normální les, takže... Co zkusit teďka chvilku jít tady po planinách? Co rád bych našel vesnici v planinách, ale tady to taky vypadá dobře. Nebo tohle tam může být náhle nějak jedno z toho, buď to tam na začátku nebo tady ty. To jsou teďka favoriti. No, stovku máme, máme zase les, takže tam vesnice nebude. No a jdeme, tady teďka jsou planiny celkem velký, to tak vypadá. Další Flower Forest, má to jenom parky tak. Tam je jenom iba tak trošku. Taiga. Bude tady další mega taiga, má to asi něco. A my. Nejde něco, jsem znal. Ne, to jsou taky stromy. Tam taky vypadá, že nic není, tak asi taigu téma, co? Jsme na 30 000. Tam je vesnice. Tam viděl ty zelené plodiny, jak tam pěstujou. Který tak máme vesnici, paráda. Takže to už je třetí vesnice. Majkovárnu, prosím, že majkovárnu. A Rufford Forest další. Další Rufford Forest vidím. Prosím kovárna, prosím kovárna, prosím kovárna, prosím kovárna. Nemají? Hlavně tady mají dvě knihovny, že jo? No co? Tam vzadu pokračuje, ne, tam to vypadá, že se zase zvedají další kopce, co? A tady je kovář. Tak kde máš chlapče kovárnu? No?
Musíme trošku naběhnout ty tajgy, podívat se, jestli tam není taky. A to asi ne, když je tady na planě, tak takhle blízko by asi nebyly. To bych asi chtěl moc, co? No ne, na kousek se tam podívat můžu. No. Jsi se dojím? A rovnou se bych lifeuji na pivu. Přeši, no víte, teďka po těch planinách práce po další vesnici, nebo... Mám jít tam do toho lesa, já se budu ptát po těch planinách, vrátit se ten kousek můžu vždycky. Já to vypadá, že jsou hodně velký, co? Jsou hodně velký. Jsou slunečnice, koukám, to ty jsou hodně velký, ale... Půjdu takhle, půjdu tady tudy. Trošku doprava jenom. Aspoň na těch 200 to stáhnout. No i zatím to nepotřebuji nějak stahovat, no. Ale tady trošku víc kopcovitější, aby jsem si vylezel a podíval se pořádně. Ale tady nic nevidím. Skočíme, tak. Já koukám, venku rozpršívá. Ale, vysoký břízy. Tu jsem taky hodně dlouho neviděl teda, ale... Tu jsem mrtě dlouho neviděl vysoký břízy. A, jasný. Tak. Či to máme Birch Forest. Ale to je zase takhle asi vyskrýnil. Tak. Dobré. Tak. Enderman? Ten byl se dole v té jeskyni, co? Asi jo. Kde jinde? Chci na chodbu. Mám jsem to přeběh. Další paní nevidím. Bylo to tak, co? Jo, planiny a další bažiny. Napravo. A trhlina? Ne, to jenom tak vypadalo. Ale je to jako trhlina. Ale jenom klasická jeskyně. Která se nikam moc nepovede. Tak, co je tady? Nalevo nejdřív. Planiny a napravo taky planiny. Ha, rozděluje takovýhle les, no. Tak kam teďka, že jo? Pravo nebo vlevo? Zkusím je doprava. Zkusíme doprava. A vpravo nic není. Tak doufám, že nic nebylo ani vlevo. No, koukám, že se nám zase blíží noc. To se mi moc nelíbí, tady jsem koukám koně, nikdy koně už jsem taky neviděl celkem dlouho. Aspoň s takovým odstínem. Tak. No. Tak. Tohle přejdem. Narazíme tady na další vičku. Tady jsme našli jenom jednu. Zajímavé, se tady byla i druhá. A vypadá to, že asi ne, co? Máme další Ruffet Forest. Tak, jíst. No tady zase asi využijeme naši loď, co? Tady vypadá, že je moře. Definitivně moře. Ne, tamhle vzadu, co to tam je? Poušť? Ne. Hory. Hory si tam zvedaj. Savana. Už to vidím.
Ne. Podlaž Sabana, města Bajon. No, na těchto souřadnicích, no skvěle. Hop. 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 Tak. Takže města Bajon, no. Pěkné, pěkné. Už je kolikátej? Třetí? Jednou mám portál, jeden jsem tenkrát si pamatuju, že jsem jednou našel. Takže tady to mělo být třetí města Bajon, co jsme tady na tom světě našli. Tak jo. A já se chci jít nahoru. No. Tak. A tady se vyspíme. Jožiš, to je screenshotu. Ale to mě asi přerazí, až mu to budu posílat. Mesaplantau F. Se to tady jmenuje. Tak. Tak. A... A jo, vejdu ty stromy a tam si přes tu díru hodím pervu, to poslední, co tady mám. A to ji krásně využiju. Tak pojď, tady to přehodíme. Krása. Hej, takže máme další města Bajon. Bylo zajímavé, kdyby jsme tady generovali vesnice. Si to je meta. Kdyby se tady generovali vesnice, tak by asi byli z těch krojů, co? Je docela zajímavé, ty, jak by to vypadalo, by mohlo vypadat celkem dobře, ne? Počkáme, zamačte. Už to asi bude, pomaličku. Tak. To se to tam... Chunk, no to je jedno. Takhle to prostě potom za kino vypoštu a počte můžu utíkat. Já nebudu se tam načetlo. Tak další perly, už mám poslední 3 staky, takže musíme šetřit. To jsem nehodil moc dobře. Jel jsem nahoru a nehle dostal jsem se. Se vyhneme dolů. Tady postaví přehradu tady mezi těma dvěma kopcema a tady to zaplnit vodou. Ty krása. To je nemuselo být špatný. Tady mohlo být hodně dobrý. Co myslíte? A přehradu už taky mám, ty jo. A tam je to jenom takhle udělat seť mezi tím, ty jo. A tady to zaplnit tu vodou, tady by se, tady bylo panečku něco. A bylo by to hodně práce. Hodně, hodně stavění. A šlo by to, nebyl by to plně zase takový problém. Těžší by to bylo naplnit vodou, než postavit tu přehradu samotnou. Zase mesa plantou F, to asi vždycky, když jsou stromy, tak je toto F-ko. To tak asi vypadá. Tam taky předtím byly stromy a... Tak, ježišmarja, kam se tu zapad. Ale, zlato. To je vlastně novinka od 1/10. Mesa Bajonu se generuje zlato v celkem vysokých výškách. To si vezmu. To ještě tak, že jsem sem zapad. Tohle jsme někdy jsem si třeba zašli pro... Vytěžit si nějaký za to, už bych chtěl. Udělat si vyloženě těžící, hledací díl na za to. On co jsou řadky malé, ka, nevím teda vůbec kde jsem. Ka a kam mám jít. Takže, jsi nahoru. Tak, teďka kudy. Tady jsou hory. Tam je mesa Bajon, čili tady tím směrem podle mě musím teďka jít. Jo, tudy. To jde já. Stále rovně za nosem. A do jízce. Takže máme je za to, tady vyhodím ten štr, ten nepotřebuju.
A dáme se paní nekoukám levo. Tam bych se klidně našel podívat. Takže to vždycky opadáme z toho kopce, no. To už je jedno. Už se tam nevracím. Ne, vypadá to, že tady asi nic nebude, co? Vypadá to, že tady asi nic není. Ale jo, je tady přece jenom, helej. Je tu vesnice. A ten mesa bávo, co tím pán mrtě, dobře. A mají kovárnu, už ji vidím. Takže takhle, tak, dobře. Už ji vidím. To je tam jdeme. Dobrý, noc ještě nebude. To co stihneme odejít. Chlapci, co pak tu máte v kovárně? Doufám, že něco pěknýho. Co? No? Prsný, všichni je za to. Nic víc asi nepotřebuju, co? OK, díky. Já už to tady dva. Nekonkurujete si, chlapci? Asi ne. Tak pěkně se nám spolu rozjímají. A pěkná vesnice. Tady si páte žádný velký barák, všechno tady ty prťavoučky. Žádný velký. Ale ta cesta až tamhle dozadu. To je dobrá, no. Tak. Tady to dojdu, doprojdu a... 27 tisíc. Ale jsme tam hodně odbočili z toho zetka, 500 ty krása. No a ještě to nepotřebuju srovnávat, ještě je brzo. Ještě nemusím. Tak co, bylo tady nějaký lamy? Nebo zase hory bez lam? A jich je docela rád viděl, to já jsem ještě nikdy neviděl. No vypadá to, že tady nejsou, co? To už by tady asi byli. A nevím, jak často se spawnujou. A jak moc. A mám pocit, že by se měli spawnovat jako normální zvířata, ne? Akorát, že prostě se spawnují jenom v horách. Nevím. Tak, já přepavu, on se zdál, že něco bylo, jo. Tajga. Ale rychle to přepavu. Tam je moře napravo, to tak vypadá, že se otevírá. Já to jsem se ještě takový spal, než by se měl přes moře. Ne, to se mi jenom zdálo toho nic. A možná tam nějaký moře to tak vypadá, že tam je. Tajga, další. Čem počkej, to je všechno takový jednotvárný. Savana, poušť, bažiny, tajga. Občas do toho planiny, no. To je tak. A třeba jako i Bridge Forest bylo jenom jedno. Po... co ještě? No, máme tu další paní napravo, zkusíme se podívat po vesnici. Nebo jdeme přes les. Já se zkusím mrknout si, musím trošku z toho zetko stáhnout. A to samo díky, že jsou napravo. A nebo jsou taky planiny, no tak a teďka kam. Zase. Zase to stejný dilema, tajga. To asi byla jedna ta samá, co? Tady je voda, to nic. A tam se z vodaj koukám kopce. Další kopce. Ale to taky vypadá mrtě dobře, hop. Hop,
Co je obhejdu, ať to nemusím plavat. To je co, to jsou hory nebo tajga? Páš, že jsou hory, ne? Páš? Ne, tajga. Pořád tajga, takový kopec, co tady zvíme, ne, je to furt jenom tajga. A tady jsou, tady hory. Tam jsou. Tak. A tady vypadá drsně. A takový útes. Ta bora tady, jak tady teče, no to je pěkný. Zombík. Kde? Není. Asi byl někde v podzemí, to tak vypadalo. Tam byl něho třeba někde vedle jeskyně. To taky vypadá tě dobře. No, a za chvilku se na tebe moc vyspat. A ještě chvíli. Moře, tak se vyspíme tady. Jde ještě. Připravíme si ji. Jo, už jde. Ach, na těch je. A lidi, máme nahráno 55 minut, a to tady asi ukončím. Tak jo, děkuji, já to tady pro dnešek ukončím, děkuji vám za shrnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapomeňte ho hodnotit, rád se vaši hodnocení přečtu. No, doufám, že se vám líbí ty shadery, říkám, tady ty díly jsou tady takový testovací na ty shadery, příští díl tady budeme zase pokračovat, že, že pojedeme tady přes to moře, že se můžete určitě na to těšit. A no, vlastně někdy u dalšího dílu. Ahoj!